Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho let's play za trpajzlíky. No, děje se to tady docela dost, co to jsem tak koukal teďka v rychlosti ještě. Máme tady jednu armádu okryho pekelníka mířící na sněm. Pomalými kručky, protože tady nákaza, tak musíme střídat postavení. Máme tady dvě armády Grombrindala a Thorgrima, dva králové, kteří útočí na Drakenhof, hlavní město frakce von Karstein. A pak zde máme další dvě armády Karguna, Grimbrowa a okryho Bouřelama, kteří se snaží tak nějak skřípnout Manfreda, protože ten tady vyjel úplně tak nějak zajímavě na Šrakova doupěte a odřízl, víceméně jsme ho odřízli, nebo spíš on se sám odřízl od svých sídel. A já tady mám dvě armády. Problém je ten, že mám takový pocit, že jedna z těch armád stačit nebude, že ať s tím budu bojovat buď to s Okrym, anebo s Kargunem, tak mě porazí. Takže potřebuji obě dvě armády a potřebuji to nějak skoordinovat, což bude docela zajímavý, protože jdou z dvou směrů a není to úplně jednoduchý. Tak uvidíme, jak to. Uvidíme teďka po tomhle kole, jak on se pohne, kam se pohne. No a tady úplně na jihu se připravuje Kazran zapřisáhlý k útoku na Skaveny, respektive i na jejich sídlo. Já myslím, že my bychom to mohli, ne? Tam už nikdo jiný není, nebo je tam? Není tam skrytej náhodou ten? Není tam skrytej... Tam byl skrytej Kvík. Počkejte, no, my počkáme. Počkejte, my počkáme. A odklikneme kolo. Vidíme hlavně něco Manfred, ten mě zajímá nejvíc ze všeho. Manfred. Jo, akorát mi to hnedka mě to přesene. Jo, na Duraka, my jsme zapomněli na Duraka se pohnout. Tady je poklad nějaký určitě, že jo. No, jsme se pohli o milimetr. Jak to, že mě to pustilo? No, protože jsem ho měl daný, jakože se pohybuje. Je výborný. Nám to začíná teda hezky. Zablokován neúspěch, Okryho, super. Kritický neúspěch na Brona, výborně, Karola to schytala. A přepadení bylo odhaleno, to znamená, že se Manfred pohnul asi. Tady se mi nelíbí tahle armáda nová. On verbuje v tom, ne? Neverbuje náhodou v tom Drakenhofu. Bestie dělají nájezd na Varenský kopce. Já tam ale nemám ve vnitrozemí žádnou armádu, která by si s nima poradila. V Září Morslíbu. Tví válečníci pronikli hluboko na cizí území, ale nevedou si příliš dobře. Narazili na temná znamení, jako by je ze zlověstného měsíce na obloze pozoroval stín nějakého rohatého boha. Armáda je ochromena pohledem Morslíbu. Napravit špatná znamení, plus 6 velení, minus 1500, anebo nic nedělat. No, vzhledem k tomu, že nám to nic nedělá, tak budeme riskovat hněv Morslíbu. Tady se mi nelíbí, že on bude stále schytávat přirozený ztráty, ale vezmeme si poklad. Dobře. Jop, je tady skrytej Kvík. Úplně mi to bylo jasný, že se tady skrývá. Kvík se odhalil. Mezitím Sýprikč, to je debilní jméno, budeme mu říkat Sýp. Verbuje. Ty dvě samotné armády bychom asi porazili. No, ono v rámci toho sídla toho má ještě docela dost, takže to už bychom asi neporazili. Ale ty dvě samotné armády, no, nevím, máme dva katapulty, máme dělo. Máme čtyři kušníky, nebo pět kušníků, když počítáme ty hraničáře. Už hromovládný. Nějaký ty horníky s náložema. Jo, jako asi bychom to dali.
Horko těžko se ztrátama, ale myslím si, že bychom to dali. Tak, Manfred se pohnul, směrem ke Karakadrinu. Karakadrin nemá zajímavé, nemá posádku zajímavou, což je škoda. Ale mohli bychom... Přepadavý postavení potřebu 25%. Problém je, že mě to tady... To je blbý, tohle to využít teďka. Bylo by to ideální pro pohyb. Přehodili bychom se skrz ty hory, ale... Já potřebuji popojit o... Sem. Sice budeme mít ztráty přirozený. Ale co se dá dělat? Ty tady budeš muset vyčkat. Ty zautočí, budeme muset doufat, že to vyhrajeme. Já jsem možná měl ještě dát aspoň ty válečníky nějaký. Nebo nemůžu tady hrdinu? Teda hrdinu. No hrdinu. Nemůžu. Budeme doufat, že to vyhrajeme. Když projde, no tak tady se... Tady jsou dvě armády. My jsme v rámci sídla. My nejsme v rámci sídla. To znamená, Thorgrim se musí... Tady je to tak blbě udělaný. Je v rámci toho útoku. Dobře. No to vypadá jako, že není. Ale je tam. Paráda. No a my máme dobudováno. Ovšem zbývají tři kola do vyhladovění. No tak v tom případě si dáme ještě takhle. Čekejte. Jedno kolo, dvě kola, tři kola do vyhladovění. To je blbé. Mně ten útok se úplně nechce dělat teďka. S ním nemá žádný hradby nic, obrana chabá. Armáda v něm není, zautočíme automaticky. Tohle vyřešíme teda, to je jednoduchý. Toho se zbavíme. Budeme to srovnávat se zemí. V současnosti nemám zájem o tohle. Nemám zájem se zbavovat nebo oslabovat své armády. Tohle se bude hodit. A ještě kdo má? Barundin, ok. Tak. To je jedna věc vyřešená. Druhá věc je tady vyřešená. Třetí věc je tady vyřešená. Tady čekáme prostě. A tady počkáme jedno kolo. Co můžeme stavět? No výborně, tohle můžeme stavět, to je paráda. Důl můžeme ve zubáru. Zubár bude potřebovat... Zubár by potřeboval přebytek obyvatelstva, ale ten jsme postavili tady. Vylepšíme. Postavíme. A já bych to ideálně chtěl stavit i tady, aby to zvedlo růst, ale... On by to tady chtěl posádku vylepšit, ten zubár. Ne, dáme teďka růst. Tak, dáme růst. Někde jinde něco můžeme postavit. Tady toho můžeme postavit. Peněz máme docela dost. To vylepšíme všechno. Co zde? Zde tohle asi pravděpodobně. No to je pravděpodobně, ne tohle vůbec. To je malý sídlo. Zde... Růst, žebit, přebytek, vznik 1 plus 71, to je dobrý, hele.
to máme, nepotřebujeme, tohle to fakt mě nějak nezaujalo, a znamená dáme příjmy, tak dáme příjmy a bude. Tady vlastně můžeme akorát upgradeovat tohle, tak je tady pořádek, plus 9, to je v pohodě, plus 9 je nádhera. Tohle. Kde jsme? Pevnost pokroucený zub. To je docela, řekl bych, takové vnitrozemí. Pořádek je tady plus 7. To je dobré. Příjmy z obchodu plus 2%. Příjmy ze všech budov plus 5% v této oblasti, což tady je tohle. Tady úplně není žádný extra příjem, takže to je asi zbytečný. Tím pádem bychom mohli dát asi tohle. Tak. Yep. A ale prosím pěkně vše pro tohle kolo. Tak šup. Ne, nepřesouvej mě zase na pitomýho agenta. Chci vidět, co dělá Manfred. Manfrede. On zdrhl. On zdrhl z toho sídla, ale to je mi překvapení. A mimochodem neútočil jako obránce. To je taky změna. Ale to je změna oproti Mortal Empire. Tohle Mortal Empires, ale kampaň klasická za Warhammer, ve Warhammer 2. Tam ty obránci útočí permanentně. To znamená, že v Mortal Empires to museli lehce už upravit. Heleme se, Averland nám zabral s ním. Se dalo čekat, že oni tam začnou některý tyhle ty knížectví se potom vrhat. Já upřímně o to úplně nemám nějaký extrémní zájem, o tyhle sídla. Ostudné jednání, jeden váš vlivný, jo, to už jsme měli točit znova, nebudu. Veřejný pořádek minus 3 všechny provincie, to si můžeme úplně jako dovolit, šedovou sí, zlatokopové minus 10. Jak dlouho to je? To je na furt nebo? To nepíšou. A tak proč ne? Nájezd. Ten mě tady štve. A docela mě štve hodně. A asi s ním budeme muset brzy něco udělat. Budeme muset vybudovat další armádu. Trpasličí. A vydat se na pochod. Co vy tady, Averland? Tady s tímhle to obsadil s minimem jednotek. Pevnost Oberstair, tam už je lepší posádka a to jsou gůlové, pozor. Kryptové hrůzy, gůlové. No, přesuneme se tam, ale do postavení táborového, což je 50%, že? Jo, my už to máme jakože... diplomatické foupa. To jsou blbouni. Takhle. Výborně. Jo, Manfred se zase vrátil zpátky. Manfrede, ty. Joudo. Co kdybych já ho... Jak je táborový? 50%? To je 50%, to je blbé. To je málo. To na mě zautočí. Já v podstatě potřebuji jenom ho dostat... Tady by na mě nemusel už zautočit. To už by nemusel dosáhnout sem až. Výborně, tady zůstaneme. Já ho nedám tady nějak. Já ho nedokážu skřípnout tak, aby na něj zautočili dvě armády najednou. To je na prd. Kvík se tady určitě skryl.
Když budeme dělat nájezd... Budeme dělat nájezd. To by ho mohlo přesvědčit o nějakém... o nějaké akci. Tady je mělká moře, tady jsou širá moře, takže ať už se hejbnu kamkoliv, sem se můžeme hejbnout. Hurá, hurá, sla. Počkej, tak tady je to přirozený ztráty, tady nic. Tady... Vot. Vot. Jako... Jako fakt. OK, tak jo. Tak prej to takhle funguje, no. Tak nic. A diplomacii se mrkneme, tu jsem nekoukal dlouho. Tu jsme si dlouho neprohlíželi, diplomacii. Tak, bude s náma chtít někdo obchodovat? Opět? Kislev. Ne, nebude chtít obchodovat. I přestože máme dobré vztahy, nechce obchodovat. Co z říší? Říše... No ano, nejstarší příteli, ale přesto nechceš uzavřít spojenectví nějaké hlubší s námi. Tady se nám zhoršily vztahy, Karakhirn. Co obrané spojenství? Nemyslíš? No tak ne, no, tak dobře. Karakazul a klan Angrund, no, jsou naši spojenci, který můžeme nastavit cíle. Ani jeden z těchto spojenců není v nějakém postavení, v kterém bychom si mohli vejskat a využít je k naší velké věci. Mohli bychom ho poslat na Skaveny. To bychom ho mohli poslat na Skaveny. Ale, to bychom mohli. Zautoč tam. Dobře. Jo, ty tady zůstaň, ty tady najezduješ pro boha. Tohle mi ta hra připomene, ale že mám se pohnout s jedním hrdinou, to mi nepřipomene, protože prostě on má nastaveno půl milimetru pohybu. Jo, tady je ta Slayerská, tady asi začneme stavět tohle. Doufáme, že to postavíme, druhý level tohodle. Dobře, tady je to jenom ten pivařský ten, ok. Tak jo. Jdeme dál. Oh, blbý agent, táhni už pryč z obrazovky, ať tě nevidím. Mě zajímalo, jestli jsou ve válce knížata a Averland, případně Averland a knížata s... von Karsteiny. Pravděpodobně ne. Tady se bojuje. Knížata. Oni jsou ve válce, že jo, vlastně. Okryo bouřelama se snažil blokovat level 10 a neuspěl. To je super. Vyhlášení války. Ještěři se byl. Přirozené ztráty, o tom víme, bohužel. Vyvinuli jsme technologii. Olala, Manfred se zase rozhodl vyjet. My musíme zajet. Zpátky zase. No počkej, já bych možná mohl dát nájezd. Ale oni budou udýchaný, takže... Ale to je jedno, víceméně. Protože on na mě stejně nezautočí v jednom kole. Já mám přirozený ztráty, aspoň takhle v pokrytý. On se zase vrátil. Dobrý, to mě vůbec nějak nebere. Takže... Zautočíte na tohle. To bylo ještě jednodušší než minule. Budeme to teda obsazovat? Nebudeme to obsazovat. No, to srovnáme se zemí, všechno tady.
Strategie spálené země. Okry ho, hele, vyčistíme to tady prostě. Akorát postavení už nezměníme, takže jsme... Budeme mít přirozený ztráty. S tím se hold budeme muset smířit. Tak. Tady jak to vypadá? Ještě jedno kolo, ne? Ještě jedno. Jop. Ještě jedno kolo. Dobrý. A tak já bych mohl něco vyrobit, víš teda. No vlastně dvě kola, protože... jedno kolo do a pak jeden na tu ztrátu. Takže takhle a. My tady v podstatě blokujeme. Já teďka očekávám, že Manfred zase pojede zpátky, protože my se blížíme k tomu sídlu. Takže ten počítač nebude takhle pendlovat a nic vlastně neudělá. Kdybychom ho nechali, tak pojede zpátky, pojede k tomu sídlu a tam ta bitva bude o něčem jiným než takhle. My si tam teďka můžeme užít v rámci přirozených ztrát, nebo řekněme, je obléhat tak, že budou mít ztráty. Přitom, kdyby na nás zautočili, tak jak to dělá ten počítač normálně, tak bychom měli asi trošku možná problém. No, když jim pomůžou spíš ty hradby, než útok na volném poli. Kvík je stále tady zabydlen v Galbarazu. Což se mi nechce líbit, ale pokud teda Karak Azul vyrazí proti ním, tak by to mohlo být zajímavá bitva. Jinak se přesuneme sem, hlec. Tady je poklad 10 000, to se mi líbí. Obsidiánová čepel, průrazné zranění, OK. A vyrazíme pak podél pobřeží. Kdo ještě? Kazran. No, ty si tady hezky dělej nájezd, Kazrane. Tak. Jo, a ještě musíme technologii a tam si vybereme něco ekonomického. Růst. Růst si vybereme, ten potřebujeme teďka hezky. Podpořit trošku. Ne, přeskočit. Nechci řešit Kazrana. Tak, další kolo. Se tam už není... Agent říše, aby mě to zase přehazovalo. To by bylo nemilé. Ten odjíždí a přijíždí a odjíždí a přijíždí z toho temple. Z toho Drakenhofu do Templehofu. Zničení frakce Visenland, OK. Hele, přebytky máme krásně v provinciích, to je paráda. Greetings, honorable ally. Co vy chcete? Vojenské spojenectví. Vy jste ale úplně někde, víte kde. Pořadí síly 30. Jsou ve válce s Arachnosama. Hoši, ale my už máme obranné spojenectví. Já s vámi nechci úplně vojenské spojenectví. Mně se to zrovna úplně nezamlouvá, tahle nabídka. Nájezd stále dělají, jasně. Dobře. A, výborně. Manfred se opět vrátil. Tím pádem my můžeme zase lehce jakoby... Hlavně změnit teda postavení, jít sem. On zase vyrazí v okus tam a my pak vyrazíme zase zpátky. Jo. Takhle se mi to docela líbí. Templehof. Jaký má Templehof? O, Templehof je zajímavější trošku. My bychom se mohli vrátit zpátky. My bychom mohli jít na poklad možná. On to tam blokuje, ten Parchan, takže na poklad prostě nepůjdeme, až si schytáme ztráty přirozený. Ne, můžeme. Prostě ta hra není schopna to obejít. To v pokladu. Hluboko v rozvalinách nedávno zničeného města posíláš výzvědnou skupinu prozkoumat vstup do nedaleké chodby. Při čekání na jejich návrat si náhle všimneš, že celý tvůj tábor je v obležení Skavenů. To je ale překvapení, pokud jim zaplatíš, nechají tě jít.
Mně se líbí vždycky ta možnost, že pracujeme pro rohatou krysu. Počkáme na návrat průzkumníků, minus 500, OK. Dobrý, to není nejhorší. Ne ty, ty máš bodík. OK. Dáme ti ostrostřelce. A to je tvůj, ne, dáme ti triangulaci. Že by, triangulaci? Proti zelenokošcům to úplně... Úplně jako specialist. Vylepšíme ti tu triangulaci ještě. A jak to vypadá? Ještě jedno kolo a... Ne, ne, pokračovat. Ještě jedno kolo a jsme tam. Jsme tam, takže... Kazaran zapřísáhlý, ty se stále... Jste tam stále, hezky. Nájezduji a my tady, tady máme co? Plus 12, to je v pohodě. Tady, OK, to je hezčí. Tady potřebujeme kolik? 4 a máme 2 růst. Necháme růst tohle, tohle úplně nepotřebuji vylepšovat. Dobrý. Jo, to je stále tohle, okej, okej. Duraku. Tady žádný poklad není. Tady máme poklad hezky. 2,5 a 1500. Super, tady je další poklad. A ty už máš bodík zase, no vidíš to, ty jsi... jsi šikovnej. Další dva bodíky. Jo, on dostal 15 zkušeností, proto kameník. To nechci. Máme tohle. Tak, paráda. A... Uvidíme. Uvidíme Manfreda, jak si poradí. A, zase vyjel tady. Je to vidět vpravo? Zase vyjel. No jo, no. Umělá inteligence tam trošku zblblá z toho. Není schopná jakoby říct, dobře, kašlu na tohle vedlejší sídlo, který jsem před chvilkou dobil a je vlastně úplně k ničemu. A radši pojedu domů a pokusím se zachránit svoje sídlo, že jo. Hlavní. Ne, to je vlastně. Až takhle hloupě by se na normální obtížnost ta umělá inteligence chovat teda asi neměla, no. Vojenské spojenectví s Talabeklandem. Že bychom dali vojenské spojenectví s Talabeklandem dřív, než dáme z říší? To se mi nechce líbit. To není dobré znamení. Musíme prvé sjednat vojenské spojenství z říší. Jako to s hlavním hráčem. A pohraniční knížata konečně chtějí obranné spojenectví. Dobře, bereme. A trošku mě začíná štvát, že to tam zabírají, ale s tím se dalo počítat. Ono taky, knížata by měla počítat brzo s tím, že jakmile porazíme nemrtváky. Já nebudem nic dělat. Jakmile porazíme nemrtváky, budeme potřebovat se někam rozšířit zase. Máme důvod k zášti. Jo. Máme zase pokus o zavraždění. My bychom měli dělat něco s těma agentama už konečně, protože... No teďka zautočíme. Teďka zautočíme, ale zautočíme až v příštím... díle. To je zbytečný. Tak. Přišli jsme o jeden regiment. To jsou ztráty přijatelné. Tak. Hlavní sídlo bychom mohli obsadit, teoreticky tedy. Je to sice oranžové. Je to sice oranžové, ale... To není úplně taková katastrofa. Máme proslou gyrokoptéru.
A máme bodíky nějaký. Dobře. A Grombrindal má bodík, no paráda, volání. Leskový úder, to ani nechci. Odevřeme tohle. Odevřeme tohle a... Jasně, jasně, stoupenci, stoupenci. Růst. My to ani úplně nemusíme upgradeovat. A možná jo. Máme na 1200, ale to všechno tady vystavíme příští epizodu. My opět uděláme ještě jednu věc, abych na to nezapomněl. Jo, neuděláme, protože on, jemu se povedla akce. Já se teďka nepohnu už. Jenom trošku. Tím pádem on pojede dál, ale to nevadí, protože jsou zde připraveny obě armády, už je po bitvě, tak to je paráda. A stejně paráda je jako, že... Okry. Okry ne. Okry. Teď se posuň na 50% a hoď se do táborového. Ať hezky doplníš jednotky. Tak a to bude skoro všechno, protože ještě si vezmeme poklad. Na něj samozřejmě zapomenu příště. Paráda. A mimochodem nenechám tenhle milimetr, ale dáme to semhlec. Tak a zdar, ať se tam pohne hezky. A no tady nás čeká taky bitva, ale to nevím, ale on vyjel, ale stále v dosahu. Sýp. Dobrý. To uvidíme příště, co udělá. Já vám ale prozatím moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z hry Warhammer 2 za Show Let's Play za Trpajzlíky a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.